Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Ester Geislerová a Josefína Bakošová. Ester a Josefína, kromě jiných projektů, mají takový velmi zajímavý projekt, který zaujali širší veřejnost, bych řekl. A to jsou ty rozchodové trička. Trička, na kterém je nápis s nějakou rozchodovou fází, že jo? No. Nebo s frází, která se někde objevila jako ta rozlučková, nebo jak to vzniklo? No, oni to vlastně nejsou jakoby rozchodový fráze, ale jsou to vztahový věty, které vlastně... Jako, ale finální vztahový věty. No a právě, že ani ne. To jsou takové jako notoricky známý věty. Notoricky známý. Které se tak jakoby opakujou. A tak můžeme tak, se trošku tím projít, aby jsme se... My jsme vám právě přinesli na výběr, abyste si vybral vaši osobní. Moji osobní? Třeba... Jako co bych použil já, kdybych se rozcházel? Ne, to není, ono to nesouvisí s rozchodem. Vlastně ta naše kolekce Manifesto, kterou jsme navrhli, tak to jsou vlastně věty, které se používají tak jakoby obecně ve vztahu. Ale vy máte takový své stránky, jsem koukal na Facebooku, kde to taky sbíráte, že jo? My se na to podíváme, protože to mě zaujalo. Tady, podívejte. To ty si do našeho vztahu přivedla někoho čtvrtého. To už je hodně čtyři. To už jako je to mnou je málo. To je spíš musím ti něco říct. Budeme čtyři. To vzniklo tak, že my jsme vlastně začali vyprávět o tom, jak to vzniklo, ten náš projekt. A to sice tak, že s naší kamarádkou se rozešel přítel a ona do takové naší společné konverzace napsala, co jí řekla. Co jí řekla? Vy jste se vlastně tak na tom inspirovali pro tenhle ten... No a my jsme jí začali jako říkat i to, co nám někdy řekl, nebo my někomu. A byla to taková vlastně jakoby terapie pro všechny, že se na tom všechny holky smály a pak jsme se na to vzpomněli. A tady to jsou, co vám lidi píšou? A tohle to jsou, a pak nám na základě toho, že jsme to řekli v jednom rozhovoru, tak lidi sami od sebe nám začali psát. A tohle je lidumil. Čím dřív se rozejdeme, tím dřív se z toho oklepeš. To je humánní, takovej lidský. Hele, budeš to mít z krku brzo, takže dobrý. 3 dny propláčeš a můžem být kamarádi, jo? To je taky, že jo, kamarádství ve vztahu muže a ženy bývá někdy prokletý slovo. Budeme kamarádi, to když v pubertě nějaká holka začala mít o kamarádství, tak hned bylo jasný, o co běží. No, to je taková a klasická. A nelituju ani toho vztahu. V tu dobu byl vážně hrozně fajn a dost mi dal. Hlavně to, že kivy jde žrát lžičkou, za to fakt mega upřímnej dík. To taky milujem, tuhle. Že ty byl, jdeš rád, trošičko. A tohle je moc hezký. Zlato, ano, miluju tě. Ty mě ne, měl jsem trénink. A byla přestávka. Měl asi 14 dní trénink. No. A tohle taky dobrý. Laskavě se nad sebou zamyslím, měla bys mi být vděčná, že jsem k tobě upřímnej a ne z toho teď dělat scény. Vyspal jsem se s jinou holkou jenom 2x. To, že to ze mě nedělá žádnýho hajzla, tak se ke mně tak teď nechovej. Jirka s Tomášem taky podvedli své holky a přitom jsou to hodný a věrný kluci. Kdyby vyhrál Drahoš, vrátila by ses ke mně? To už je. To už jsou komplikovaný. To je výborný. To jsou komplikovaný vztahy. To si vůbec takový triko neumím představit, kdyby vyhrál Drahoš, vrátila by ses ke mně. Měl smůlu, no. No a tohle, prosím vás, to bude delší, ale stojí to za co. Chci tě otravovat, chci tě rozesmívat, chci tě uklidňovat, chci tě poslouchat, chci vyprávět, chci s tebou zažívat, chci s tebou usínat, chci s tebou chodit na večeře, chci s tebou vařit, chci s tebou sledovat filmy, chci s tebou na procházky, chci s tebou cestovat, chci být tvou součástí, chci, abys byla ty mou, chci být tvůj přítel, chci být tvá láska, chci být tvá rodina. Ne, děkuji. Proč spolu, Martino, aspoň nespíme? Taková věcná otázka. Tak co blbneš, prosím. Tady, miluju tě. A kdo přesně? Smazala se mi paměť na founu.
Jo, Ondřej, děkuju, že tady dámy obsloužíte. Tak nebuď smutná, nebuď píča. Poměrně brutální výzva. To je strašný. To na triko už vůbec nejde, ne? No, tak my ty věty, které nám lidi posílají na ten Instagram, na trika nedáváme. No a jak vy jste se, prosím vás, na to dali dohromady? Tak vy jste se potkali někde u divadla, nebo? My se známe tak od střední. My se známe od střední, no. A vy navrhujete, že jo, oblečení, jo, lidský nějaký? Jo, jo. Já nehraju. Nejsem, no. Že nehraju, že vlastně nejsem herečka, jsem... No ale děláte kostýmy někdy, ne? Kostýmy někdy dělám. Takový. Mm. A navrhujete oblečení, mm-hmm. Modely? Modely. Dělám kolekce. I pro muže celé... kolekce? I pro muže. Já mám bandy. Já jsem vymyslel, Ester, takový koncept slipů. To mě jenom napadlo, říkal jsem si, že si to nechám někde jako vyrobit, že by to byly slipy s ruskou vlajkou a vzadu by byla takhle, jak má člověk zadek, aha, tak by tam byla šipka dolů a tam by bylo napsaný put in. Jako Putin, že jo? No, to jsme pochopili všichni tři. No tak, no ne, to taky je to dobrý, ale... Ho, nevím, je to seznamovací, to je pravda, no. To je spíš takový seznamovací Putin. No. To je takový, ale to je vtipný, to by se mohlo použít, ne? Je, no tak to jste si sám posoudil, že je to vtipný a... My o tom teprve budeme uvažovat, Ondřej, no. Dobře, ale, tak jenom to vemte v potaz, jestli to bylo vtipný, jestli by se to dalo zrealizovat. Takhle, dámy, jestli jste si nevšim, tak jsou křehký a něžný. No, jo, že vaše prasárny budete muset dát někoho jiný. To si budete muset najít nějakého jiného takového soukmenovce, no. Ale to by šlo něžně právě, ty slipy sem, ne ty lehoty, ale něco něžného takového, je to mnou a tak. Jo. No, to by třeba šlo, je to mnou, pro chlapa je dobrý na slipy. Nepoznávám se. To je takový smutečný jako motiv. Musím ti něco říct. Tak... Musím ti něco říct? Na slipech. Slipech je divný, ne? Musím ti něco říct. No, to jsem nevymyslela tady, jasný. Nebo hlavně se nelekni. Ještě lepší je neboj se. No, ale tak ono je to dneska zajímavý, protože dneska lidi už jako kreslej na sebe, hodně se tetujou a tak dále, ale tohle má tu výhodu, že si to může změnit na rozdíl od té kresby, ta je definitivní. A ty trička vlastně přinejmenším můžou být návodný, že si tam můžou připravit nějaký úplně osobní, konkrétní sdělení. No, my jsme zatím se drželi toho, že máme vlastně ty věty, jakoby vymýšlíme my. A máme připravenou vlastně další novou kolekci s novejma větama. S novejma větama? Mm-hmm. Co tam tak jako se chystá? No, to úplně nechcem prozradit, ale můžem říct třeba jednu větu. Jednu můžem říct. No. Já už nemůžu. To je dobrý pro sportovce třeba. To je, no, pro sportovce nebo pro starší páry. Ty to můžou nosit oba. Já myslím, že to je docela dobrý třeba do restaurací. Do restaurací? No. Tohle já už nemůžu. Já to myslela jako na jídlo, že jsem napapaný, už nemůžu. To ne, ale všiš je to vztahový. Ale dva manžele, který ráno snídají obama, já už nemůžu, se mi zdá docela víc. A díky tomu odpadne ta zbytečná konverzace, možná na to jenom podívají. A taky je uklidňuje, že mají oba stejný triko. Tak takovýhle nějaký podobný máme dalších nových šest vět. Šest vět. Šest vět. A pak chceme dělat taky mikiny. Mikiny? A taky s nápisama? Uh-huh. No, prosím vás, tak to je vlastně nová řeč prádla. No. Že jo? No. A která věta vám nejvíc, s váma nejvíc souzní? Žádná. Na mě je to všechno hrozně dlouhý. Jako... Já kdybych měl dát rozchodovou větu, tak tohle všechno dlouho. Co je ti nic, to vůbec ne. Ale jsou rozchodový, jsou no vztahový. Tak dobře, já na tom telefonu pracuju, no tak to jsou takový... Co to je za větu, že? Jako představa, že mě žena třeba peskuje a dělá... Pak bych si mohl hned to triko, něco se mnou je, nebo jak to bylo, jsem dneska nějaký divný. Jsem nějaký divný, že bych se furt převlíkal, než by mě odvezli do blázince.
tam by mě dali svědací kazajku bez nápisu. No. Mám asi divný období, tím bych končil. Udělal bych modní přehlídku na stole a tím bych to uzavřel. Mohlo by to, ještě nepoznávám se, to by taky šlo a to už bych mohl mít v tom blázinci. Ale ne, na mě to je dlouhý, tohle takový, je to takový ženský umluvený, jako. Ty chlapský by měly být stručnější. Dobře. Jo, ale já tady mám triku, asi ho udělám sám. Protože mě to inspirovalo. Vezmu klasiku. Tyhle barvy se teď stejně nenosej, protože... Teď jedou bílý. A... No, to je dobrý. A já vám tam namastím rozchodovou. Ondřej, chcete si udělat rozchodový triko? Jo, moc rád. Jo, si uděte to triko pak vrátit, jo? Ano, děkuji. Počkej, ještě tady. Pá. A to jste někdy někomu řekl? Chtěl jsem, nestihl jsem to. Jak to? Co? Jak to? Už byla pryč. Jo. Jako, jestli jsem pro něco udělal maximum, tak proto mě ženy opouštěly snadno. Já jsem... No jo, no. No, jo. No tak jde to tak. S tím neplánujete, že byste pracovali s tou komunikací telefonní vlastně, nebo tou mobilní komunikací? No to tam je, to jsou ty print screeny, vlastně to jsou autentický. To vím, ty jsou autentický, na ty trika, že by se to tisklo. Jo, to zatím ne, to zatím ne. Třeba to s tou píčou by bylo dobrý mít na to. To rozhodně. To by se prodávalo. Ester Geisterová, Josefína Bakošová. Dáme víš tak tam dozadu. Dobře.